Čau. Vítám vás u mého prvního videa na tomhle kanále. Jsem Michael, jeden z fitkařů. Omlouvám se, kdybych byl trochu nervózní, takhle poprvé mluvím k vám jako ke kameře. Přeci jsem dělal přes nějaký video, nebo jsem nebyl vůbec vidět, ale dneska si řekneme, jak jsem se dostal z tohohle na tohle. Byla to dlouhá cesta docela pro mě, byly to asi nějaký 2 roky a tak to je. Prostě ve věci deficit a málo žereš. Pohyb. Ne, hele. Věci, které mi v tom hodně pomohly, je, že jsem v tu dobu dřív jsem nic nedělal, jsem si do počítače a jedl. Taky YouTube mi smazal můj dřívější účet, nebo prostě mi takhle zmizel. Takže jak jsem o něm kompletně přišel. Tam jsem měl nějaký videa z farming simulátoru a pořád jsem jenom hrál, to bylo všechno. Pak jsem se jednou říkal, proč to tak dělám, a začal jsem se sebou něco dělat. Bylo mi, já nevím, 12, začal jsem se něco dělat, ale co se stalo? Prostě jenom jsem vyrost a byl jsem pořád obrovský tlustě. A tak jsem si řekl, že začnu chodit do fitka a že se fakt doopravdy něco dělat. Co se stalo? Začal jsem se něco dělat, začal jsem chodit běhat, začal jsem chodit do posilovny a to všechno mi trvalo se k tomu jenom dokopat. To nejtěžší i pro vás, i v 90% pro mě, bylo se tomu jenom dokopat. Protože, jako, je to tak, prostě, než se do toho dostaneš, tak to trvá. Mně to trvalo rok, skoro 2, než jsem poprvé šel si vůbec zaběhat. Zaběhat jsem si šel poprvé před půl rokem. A co? Teď jsem za to rád. Protože jako od té doby, že měl jsem nějakých 75 kg, teď jsem zubil zase 5 kg, a že měl celých 70. Nebo 70. Tam jsem hodně. Z 65 kilový takhle tlustý vesty, která měla sotva 150 centiáků, jsem se dostal na nějakých 174 cm a 70 kg, což je skvělý osobně, ale kdybych měl aspoň kdybych měl těch 180, nestěžoval bych si. A hlavní věc, kterou jsem potřeboval, tak bylo deficit. Dřív jsem si říkal, že to nejjednodušší bude prostě to jídlo, musí být to nejjednodušší, to je to nejjednodušší na tom přece. Hodně lidí si to možná i doteďka myslí, ale já pocítím, že to pravda není. Mně v tuhle chvíli dělá nejvíc problém to jídlo. To jídlo mi dělá teďka největší problém, protože sám o sobě nikdy ani nevím, co bych měl jíst a co nemám jíst. Tak jsem začal používat kalorické tabulky a jiné věci, ale pořád, jako, co? Stejně to vypadá špatně a pořád žeru někdy ty sračky, které bych neměl. Ale vždycky, když vím, že jsem něco podělal, tak prostě pak vím, že pak mám pár dní, který musím prostě něco spálit navíc. To mi hodně pomohlo mi v hodně věcech, pomohlo mi hodně mentálně a fyzicky. Protože 90% jsem se utahoval, ať ve škole, nebo jinde, všude. A teď jsem ukázal, že se aspoň něco dělám, že zvedám více jak oni. Můj YouTube kanál bude dělaný ohledně fitness, protože můj kanál je teda smazali mi ho, tak nějak prostě najednou jsem se probudil a můj kanál byl pryč, nic od YouTube mi nepřišlo, takže jsem přišel o kanál, ale tak co, přišel jsem o 5letý kanál, který měl 30 odběratelů, ne, stejně to bylo oholně, takže přemýšlel jsem, že bych něco takového vytvořil už dřív, ale říkal jsem si, že na to kašlu a teďka přišla ta pravá chvíle, takže
tenhle kanál pravděpodobně, teda můj osobní, pravděpodobně někdy v budoucnu bude i kanál Fitkaři, což je naše teda parta s klukama, takže fitku. Takže je možný, že něco takového vznikne, ale tak je možný, že nic takového nevznikne. Tak jo, do příště nějakého dalšího videa.